Tak, tak ahoj, já tady budu dneska povídat o komponentách třetích strán. Jsem Martin a kromě toho, že píšu zvůru dolů, tak aktivně radím firmám ohledně rychlosti webu. Kromě menších e-shopů, středně velkých, tak pomáháme tady i v DU občas s Michalem, LiveSportu, Czech News Center a dalším firmám. Někdy jsou velké a někdy je tam hodně komponent třetích strán. A já vlastně poslední dva měsíce mám to štěstí, že v těch optimalizacích řeším hlavně ty komponenty třetích stran. A takže jsem se často dostal do takových jako různých emotivních stavů během té doby, takže ta přednáška je pro mě takový jako zakončení toho období. Tak kdybych tady trošku mluvil prostě tak se omlouvám. Tak nevadí. Když se bavíme o komponentách třetích stran, tak si to musíme nejdřív nadefinovat. Jo? Tak já tady mám takový, takovou, takovou timelineu. To je to je vlastně z jednoho nejmenovaného českého idnesu. E a, a je to tady jenom jako ilustrace, jo? protože přesně takhle vypadají vlastně timeliney u všech vlastně velkých webů, respektive hlavně těch, které nosí v sobě nějaké reklamy. Jo? Takže je tam nějaký web, že jo? To, to tam je vždycky. No a pak tam jsou nějaké komponenty třetí strany. Jo? Analytika, jo, to tam máte. Cizí UI komponenty, teďka si představte třeba četovací okýnko. Hmm, co tam ještě může být? Nějaké testování třeba, že jo? AB testing uživatelský a může tam být, může tam být, můžou tam být různé věci testovací pro JavaScript. No a poslední věc mi tady ještě chybí, že jo? ta jako nejdelší věc, co je úplně dole. Že jo? Co to asi je? Co myslíte? Reklamy, co si říkal? Měřící kody, no to, to, mám v té analytice, ale tady dole jsou reklamy, jo? samozřejmě, že tady na takovém webu toho nejvíce žerou reklamy. Tak, tohle je samozřejmě extrém. Jo? Tyhle typy webů zpravodajské jsou, jsou, extrémní. Já jsem hledal nějaký údaj, jak to vypadá vlastně v průměru u webů a našel jsem tady tohle číslo. Jo? Podle, podle, tady tohle, tohle vlastně datové analýzy vyšlo, že 37% requestů u mediánového webu je vlastně tvořeno třetíma stranama. Takže je nějaký důvod to obecně řešit. Tak a jak vlastně když jsem to teďka řešil, tak jsem vlastně zjistil, že je potřeba dělat vlastně, udělat tři kroky, jak jak ty věci vyřešit. Tak první je nějak to změřit, protože dokud to nemám změřený, tak vlastně nevím, jestli mám vůbec problém a já vám rovnou řeknu, že většinou ten problém mám, jo? jenom potřebuju to změřit, abych měl nějaké důkazy, že ten problém mám. Pak to potřebuji vyřešit, jo? to se dobře řekne, ale já vám zkusím říct nějaké typy. No a taky důležitá věc, potřebuji komunikovat. Vždycky v každé fázi potřebuji komunikovat. Tak, pojďme se na to podívat. Nejdřív změřit. Já tady řeknu nějaké typy na nástroje, které určitě znáte, tak schválně uděláme si rozcvičku. Kdo zná Lighthouse od Google? Jako měřící nástroj. Super. Minimálně tři čtvrtiny. Kdo zná webpage test? Super. Kdo zná, to na tohle se ptát nebudu, ale zeptám se na speed curve. Kdo znáte speed curve? Super. Tak i ten, i ten vlastně poslední nástroj vám tady ukážu, aspoň, aspoň ty základní věci. Když chci zjistit, jestli mám nějaký problém s třetíma stranama, tak musím to změřit. První je, první je, nástroj je tady Lighthouse. Uh, v Lighthouse je relativně nový report, uh, uh, vlastně co co, sem, co mě tam dělají třetí strany. Ten report má uh, vlastně tři sloupce, tohle jsou ty třetí strany, a tady je nějaký datový objem, co ta věc vlastně zabírá. A to poslední je uh, vlastně, uh, čas, který vlastně sežere uh, tomu hlavnímu vláknu toho prohlížeče. Často, když se řeší uh, třetí strany, tak se často kouká na datový objem a kouká se na počet requestů. Tohle není úplně dobrá metrika, protože to nemusí znamenat, že to je ještě úplně špatně, jo? Co je ale většinou jednoznačně špatně, je vysoká hodnota tady, jo? Pokud tady to je, řekněme, nad 100 milisekund, hodně nad 100 milisekund, a často je to hodně nad 100 milisekund, že se to ani nedá říct, vyslovit, tak, tak v tu chvíli je to nějaký důvod to, to, to řešit, jo? Tohle je z nějakého velkého webu, já tady asi ani nebudu jmenovat, to je úplně jedno. A pojďme, pojďme se podívat na další uh, možnost, jo? Jak, jak vlastně získám nějaký přehled o tom, co mi tam dělají třetí strany. Když si rozkliknete některé z těch reportů, které, uh, které, které Lighthouse sobě má, tak tam máte takové zatržítko, kde můžete vlastně zobrazit vliv třetích stran na ty věci. A tady vlastně je to zase rozpočtený podle nějakých jako javascriptových čísel. Samozřejmě čím vyšší to je, tím hůř. A co je tady trošku nevychytávka Lighthouse, tak je, tak je vlastně tady ta kategorie Other. Jo. Tam je skoro všechno. <laughs> Uh, takže, takže vlastně třeba tady tenhle report teďka nemůžu úplně jako použít pro nějakou analýzu věcí, které tady se mi uh, ne, uh, ne, nezobrazí. Potřebuji ještě nějaké další nástroje. Jinak to Adr, uh, oni o tom vědí, řeší to, mají na to Issue v nějaké příští verzi, to snad bude už bez Adr. Tak, uh, webpage test. Ve webpage testu je spousta věcí, uh, fakt hrozně moc. A na analýzu vě, uh, komponent třetích strán je jich tam taky mrak. Takže já jsem tady udělal takový jako ukázkový report, co můžete třeba z webpage testu dostat, když chcete mít nějaký důkaz, že třetí strana vám tam něco kraví. Tak, jo, udělám si test, udělám si dva testy. První test si udělám normálně, jo, jakože tak, jak ten web normálně funguje. A druhý test, který si udělám, je tady vlastně v tomhle, v téhle záložce blog, si můžu dát vlastně domény, které chci zablokovat. Já můžu chtít zablokovat úplně všechny třetí strany, jo, když, když budu chtít šéfovi ukázat, hele, bez těch třetích stran ten web fachá hrozně rychle. Jo. To je první možnost. A druhá možnost je, že si sem dám jenom jednu konkrétní třetí stranu. Jo. Já jsem tady dal dvě nějaké imaginární domény, které to jakoby zpomalují. tak, a teďka vlastně, co potřebuju udělat. Jo. Potřebuji udělat to, že dostanu vlastně z obou dvou těch testů dostanu nějakou, dostanu nějakou timelineu. A tady je takový jako nenápadný, taková nenápadná věc, která vlastně dělá uh, advent nastavení. A to advent nastavení je zase hrozně zajímavé, dost složité. A já tady z toho, z toho celého mě zajímá jenom tady tato čárka a co je tady. Vy totiž v URL, které vám WebPageTest udělá, máte ID toho testu, a když e, e, tam dáte za to ID čárku a dáte další ID, tak se vám udělá porovnání dvou testů. To porovnání dvou testů můžete i naklikat. Jo? Pokud máte historii ve testu, tak si tam za tržítkem vyberete testy, které chcete porovnat. Ale co z toho vypadne, je právě to, co je super. Kromě toho, že tam máte nějakou porovnanou timeline, tak dostanete ten graf. Tenhle graf je vlastně stav stav s třetí stranou a stav bez třetí strany. Jo, porovnání těch dvou testů. A jak se, to, jak se, jak se vlastně změnily ty metriky? Tohle je konkrétní graf, který já jsem minulý týden posílal jednomu dodavateli třetí strany, který, který vlastně nasadil klient na svůj web. Šlo o reklamu. Reklama je většinou hrozně problematická a když nahlásíte problém s reklamou, tak to trvá... Týdny až měsíce, než to opraví. Poslali jsme tady ten graf s klientem v kopii a už je to opravený. Jo, opravili to fakt hrozně rychle ti lidi. Takže tohle, tohle prostě je skvělá věc pro použití v komunikaci prostě s těma lidma na té druhé straně. Určitě. Když mluvíš tak Reklamní systém nebo nějaký konkrétní? Reklamní systém, přesně tak. Reklamní systém. Tak, uh, pojďme, pojďme uh, na další nástroje. DevTools, na, ten, na ty jsem se ani neptal, počítám, že všichni je používáte, tak můžete se tam zapnout zobrazování uh, takzvaných jako badges třetích stran a potom vlastně v seznamu vlastně od těch, těch requestů se vám vlastně začnou zobrazovat ikony. To, co je třetí strana a pokud, pokud v tu, třetí stranu znají, tak jsou tam dokonce ikonky vlastně spadající k té třetí straně. To znamená, vím, jo, často ty třetí strany posílají úplně nesmyslné requesty z domén, o kterých vůbec nevíte, že k patří, ale tohle je odhalí. Tak, no a potom samozřejmě, potom samozřejmě pěkná věc je v záložce performance, kde vlastně se můžete přepnout tady vlastně v Col3 se můžete přepnout, můžete si to seskupit podle produktu. No a tady tohle je zrovna z Alzy, tohle vidíte, že je z Alzy. Tady, tady, je sice nějaká zase velká část jako nezařazená, ale ty třetí strany, které jsou identifikované tím nástrojem, tak se tam jako pěkně zobrazí. Jo, zase je tam nějaký javascriptový čas, který to, který to žere, jo, ty komponenty. Takže pokud chci udělat nějakou rychlou analýzu, tak tohle je super zdroj. No, Poslední věc, kterou málo který z vás znal, tak je nástroj Speedcurve. Já ho používám primárně jako hlavní nástroj pro práci právě s klientama. A Speedcurve má asi půl roku skvělý report, kterému právě říkají third-party report. A tam je spousta zajímavých čísel. Tohle číslo, nebo tenhle graf, který tady vidíte, tak je vlastně tady dole je čas. Jo? A tady, na, tady vlastně to červené číslo je blocking CPU, to znamená, že JavaScript, který blokuje hlavní proces v prohlížeči, a patří třetím stranám. A pak je tady jsou tady third-party requesty, to znamená, vidím i počet requestů a vidím i vlastně velikost datovou těch, těch třetích stran. To znamená, já v čase mám přehled o tom, kdy, pokud je tam takhle skok nahoru, tak můžu hledat, co se tam stalo. Jo? Protože když mám, když mám tady tenhle údaj, tak to můžu i zpětně dohledat. Tak, ale daleko ještě pěknější report, tohle je jako se skupení úplně všech vlastně, které, které tam máme, jo? ale daleko pěknější report je tady tohle. Jo, tyhle, tyhle sloupečky. V každém, každém sloupeče je buď ten samotný web, nebo jedna konkrétní komponentaci strany a ten zelený ty zelené čísla je je takzvaný jako hodný javascript to je ten javascript který se vy, se vykonává méně než 50 milisekund to znamená že neblokuje, neblokuje uživatelské akce ten červený javascript to je to co se vykonává více než 50 milisekund a, a to je to je zlý javascript protože ten vám právě blokuje ty uživatelské akce i když ta, i když ta stránka už se vykreslila Tady už vidíte některé jako obvykle podezřelé, jo? Je tady Smart Sub, je tady Luigi's Box, Analyticsy tady jsou, jo? Ty tady jsou trošku vyšší, než jsou obvykle, ale dostaneme, ještě se k tomu dostaneme, jo? Tak. Uh, tohle je výborná věc taky pro nějakou komunikaci jako směrem ke klientovi, směrem k vývojářům té třetí strany, jako můžete díky tomuhle dostat nějaký jako dobrý, nějakou dobrou akci vyvolat. Tak. Máme to změřený. Jo? To znamená, máme jako tvrdá data, že se tam něco děje a kdo to tam dělá přesně. Tak pojďme to teďka zkusit vyřešit. Já tady mám takové jako čtyři uh, jednoduché případovky, uh, jak, se, jak jsme to řešili na nějakých jako, projektech v poslední době. První uh, případovka se týká targita, a, a ta, je, ta je docela vtipná, to se vám bude líbit. Uh, koukám do zdrojáků klienta a najdu tam tady tohle, jo? jako v hedu prostě blokující CSS, a blokující JavaScript. Je to třetí strana, takže samozřejmě nelíbí se mi to. Zjišťuju, co s tím, co, proč to tam je. to je vlastně věc, která sbírá uh, takhle. Je to e-mailingový nástroj. Jo? A tak jsem zjišťoval vlastně, proč je tam tady tohle, když je to e-mailingový nástroj, proč je tam tady tohle. Proč myslíte, že to tam bylo? Nevíte někdo? je to tam proto, aby to některým uživatelům, který, kteří přijdou z té kampaně, aby to zobrazilo modální okno, které jim řekne ahoj uživateli, jsme rádi, že, že si přišel z naší kampaně, něco takového. A to se dá přece vyřešit jinak, že jo? To se dá třeba vyřešit tím, že uděláte zvláštní URL, kam pošlete ty uživatele z té kampaně a tam, tam jim něco zobrazíte. Jo? Takže uh, pak se zjistilo, že vlastně tady tohle tam vůbec není potřeba, že to můžeme dát pryč, když jsme to dali pryč, tak speed index v momentě, když jsme to dali pryč, tak se to zlepšil. Jo? Takže je to vlastně úplná blbost. je to vlastně hrozně typické pro komponenty třetích stran. Někdo, kdo vlastně nebyl zainteresovaný jako v celé komplexnosti toho projektu, tak vzal nějaký kód, který vlastně to to nabízelo, dal to tam, dal, dal se to neřešilo, jo, my jsme díky tomu, že jsme na to přišli, tak vlastně se to dokázalo vyřešit hrozně rychle. Ale tohle je hodně typické pro komponenty třetích stran. Oni opravdu často nejsou vůbec potřeba. Jo? Často se ten problém dá vyřešit jinak než třetí stranou. Tak. Další můj oblíbený případ je freshchat. Já jsem o tom kdysi něco psal na blogu, tak těm, co to nečetli, tak to ještě řeknu. To je vlastně četovací okínko, jo, takhle dole to vypadá. Jo? Tak my jsme to řešili tady konkrétně na tom Smarty a tam vlastně jsme měli už nasazené speed curve a najednou vlastně tam byl takový kopec nahoru. Jo? Až zpětně jsme zjistili, že vlastně toho dne se nasadil freshchat. Tohle jsou nějaká data, renderovací metriky, podobným způsobem se zhoršili. No, tak co s tím? No, tak je to, že jo, velká firma, tak jsme si řekli, napíšeme na podporu. Tak Adam Košťálek, programátor tohohle webu, napsal na podporu a oni mu napsali tady tohle. Jo, jako, hele, je to, je to jako, já, já vím, že se blbě čte angličtina ještě jako na, na jako na, na slajdech, jo, tak já jsem vám to přeložil tady. zhruba tohle, zhruba tohle mu napsali. Jo, ten člověk na té podpoře prostě si to zkusil v prohlížeči a zjistil, jako, že ono se to načetlo rychle, tak co? Jako, co máte? Jo, co vám je? Tak uh, jsme si řekli, že tudy asi cesta nevede, že je potřeba to vyřešit nějak jinak. Jako fresh nám nepomůže. Oni teda potom začali pomáhat, ale ta první reakce byla přesně taková. Tak, uh, vyřešili jsme to tak, že to vypadá vlastně úplně stejně, ale je to řešený tak, že tady dole místo toho fresh je obrázek je to placeholder, protože ten uživatel, když přijde na tu stránku, tak drtivá většina uživatelů ten fresh chat nepotřebuje stahovat. Ono potřebuje ten fresh chat stahovat, až když se dostane sem myší a nebo na to klikne. To znamená, je tam placeholder a že ve chvíli, kdy uživatel klikne na ten placeholder, tak se stáhne celý fresh chat a zobrazí se mu přeplácné přeplácne ten placeholder. A potom, co jsme tady tohle zoptimalizovali, ta jednoduchá úprava udělala tady tohle. Bum, šlo to zpátky, krásně. Ještě do dneška to tam je. Pak vlastně jsem zpětně narazil na tenhle průzkum krásný, nebo vlastně článek, kde The Book Bear udělali srovnání v chatu, co se týká performance. Tohle se vám může hodit, pokud třeba ve firmě u vás by se vybíral, vybíral nějaký chat. Ten fresh chat je tady, jo, úplně na posledním místě. A to hlavně proto, že oni proto, aby vlastně ten, ten chat vám tam strčili, tak v té době oni potřebovali blokující JavaScript, aby, aby ho tam vůbec dostali. Tady na tomhle seznamu je určitě je spousta chatů, které znáte. Jo? Jeden z těch chatů, které, tady, které, které znáte, asi tak je český SmartSup. Ten je, ten je tady. Jo, ten je někde v prostředku. Jo, není to tak strašný. Na druhou stranu, jako ty, ty čísla, tady ten JavaScriptový část třeba není, není úplně pěkný. Jo, takže já jsem vlastně ten smartcap na těch projektech potkávám často. A on, on je vlastně takový jako zajímavý v tom pro ty uživatele, že on vlastně je aktivní, on vlastně mění svoji podobu, to znamená, že tady často se vám změní text toho, na co, na co máte kliknout, aktivně se to otevírá, něco, něco se tam aktivně komunikuje. To znamená, že vy jakoby nemůžete udělat ten placeholder, jo? to chci říct. Tak jsem si říkal, hele, tak já už vlastně nevím, protože u tohohle projektu dokonce uh, jsem měl skvělý nápad, že bychom to třeba zkusili dát na chvilku pryč a změřili to, jestli to náhodou nebude lepší jo, pro ty konverze. Nebylo. <laughs> takže jsem to prohrál a čet uh, tam byl dál. Takže jednoho dne jsem se rozhodl, že prostě zkusím napsat do SmartSapu. Napsal jsem do SmartSapu, reakce úplně skvělá. Uh, řekli, že, uh, že tady tenhle problém přesně teďka řeší. Uh, jo, a tady mám ještě nějaké čísla, jak moc se to projevovalo na těch projektech. Jo. Ale řekli mi, že ten, napsali mi, že ten problém řeší a že někdy koncem letošního roku, začátkem příštího roku, bude vycházet úplně nová verze toho četovacího okýnka, která tenhle problém má mít vyřešený. Takže vlastně jde to. Jo. Jo. Konec tohohle roku. Jo. Jo, tak uh, drobné spoždění tolerujeme, protože tohle, pokud se uděl, povede, tak bude super pro spoustu webů v Česku, si myslím. Tak, uh, další, pří, další případ, uh, to je, to je diskas. Já mám ho na vzoru dolů, to možná nevíte, že tam jsou komentáře, oni jsou takové jako schované, trošku to je schválně samozřejmě. A, a uh, tady vlastně ten diskas, tím, že tím že tam někde je schovaný ten ta komentářová služba, tak on se vůbec nestydí vám stáhnout 2,5 mega, 3 mega. Vůbec se nestydí, je to úplně v pohodě pro něj. Uh, JavaScriptové čísla, když se podíváte, tak vypadají taky nehezky. Jo. Uh, YouTube je obecně známo tím, že není hezké a diskas je ještě lepší. Takže co s tím? No tak samozřejmě, že jo? Co, co se s tím dá dělat, jo? Já se tady prosím vás omlouvám všem, kteří nemají rádi jQuery a myslím si, že tady jich je hodně, jo, ale já vám to tady musím na tomhle ukázat. A jo, a samozřejmě, že to, ten diskas se nemusí načítat při prvním vykreslování stránky, on se může načíst až na kliknutí, takže tam nějaká funkce, která ho prostě stáhne a dá ho tam. Takže je tam nějaký lazy loading toho diskasu. No a ty čísla samozřejmě ve chvíli, kdy tohle se stalo, tak ty čísla těch third parties se. Zlepšila samozřejmě. Co jiného. Tak, no a já tady mám ještě jeden případ, jo, poslední, speciální. Co myslíte, že to bude? Tak, Google Tag Manager. Tak, a já mám tady pro vás takovou anketu. Jak, jak moc si myslíte, že bolí uh, Google Tag Manager uh, jako výkon webu nebo rychlost webu? Kdo si myslí, že to je spíš tady, jako zelený? Zvedněte ruku. Samotný, samotný Google Tag Manager. Kdo si myslí, že to je spíš tady, jako zelený? Jo, kdo si myslí, že to je spíš tady, červený? Jo, jo někdo říká uprostřed. No. Tak, tak já samozřejmě jako poslouchám časté hejtování tak manažera, tak u jednoho klienta to vypadá takhle, je to úplně v pohodě. U druhého klienta to vypadá takhle, je to úplně v pohodě, žádný problém. A pak jsem narazil na dalšího klienta. Takže ta pravda, někdo tady říkal uprostřed, ta pravda je někde uprostřed. Hrozně záleží na tom, jak se to používá. Google tak manažer sám o sobě není problém. Google tak manažer je nějaký nástroj, který někdo používá a to, ten způsob toho použití může být dobře nebo špatně. Tady u tohohle klienta, ve chvíli, kdy se viděl, kdy, kdy, vlastně ten analytik nebo ta analytická firma viděla tenhle graf, tak, tak si udělala analýzu, za dva dny řekli, že jsou schopni to stáhnout o 70%. Takže dobrý, taky happy end. Tak, Uh, pár typů ke GTMku. Obvykle je to úplně v pohodě, problém jsou ty komponenty, které jsou do toho navázané. Jo? To znamená, my vývojáři nemáme rádi GTMko hlavně proto, že uh, se do toho dávají věci úplně nekontrolovatelně často. Takže zase je tam trošku, trošku vlastně na nás, aby jsme ty věci mězili, aby jsme komunikovali, co je tam špatně. Uh, sledování dobu provádění skriptu, případně timelineu sledovat. Uh, sledování události. Uh, je dobrý vědět, pokud GTM -ko vůbec neznáte, já taky moc ne, jo, ale je, tam, do, je dobrý vědět, že ty, že ty, uh, skripty je možné natahovat na nějaké události, které to GTM -ko interně má. Buď hnedka postažení stažení GTM na domredy nebo na load, jsou tam i další, tam mraky dalších událostí. To znamená, vy můžete tomu analytikovi poradit, aby ty věci rozdělil do nějakých jako fází, jo, aby to nešlo hnedka všechno najednou. Tak, uh, uh, hrozně pěkné extension, pokud nemáte přístup do GTM jako ze, dovnitř, což já osobně obvykle nemám, tak je hrozně dobré tady tohle extension uh, GTM a debug, které vám jako ukáže, jak je to nastavený ty GTMK jo. Třeba na jaké události je tam co navěšené a, a v jakých časech se tam, se tam co spouští, jo, pokud nechcete úplně koukat do timeliny prohlížeči. Tak, no a poslední rada, a to vám tady budu říkat pořád, jo, a je ukaž čísla a komunikuj, jo. Pokud si myslím, že tam je něco špatně, tak to změřit, víš předchozí slajdy a komunikovat s těma lidmi, kteří tam to GTM zpravují. Hrozně věcí se dá spravit, já vlastně s tím mám hrozně dobrou zkušenost. Tak, uh, schrnutí řešení, jo. Budeme se vracet k těm slajdům. Třeba to tam nemusí být vůbec, jo, často ta komponenta třetí strany je tam jenom proto, že někdo měl dobrý nápad. Pokud je to blokující, tak async defer jasný. Placeholder, vzpomeňte si na ten chat, jo? dá se tím vyřešit víc věcí než jenom ty chaty, nemusí se to stahovat hnedka. A tohle je samozřejmě velká důležitá věc, odložené načtení. Cokoliv se dá lazy loadovat, tak lazy loadovat. Na klik, na scroll, podle šablony, protože často nepotřebujete věci, které jsou potřeba v košíku na homepage. A samozřejmě i podle zařízení, protože některé komponenty nepotřebujete třeba na mobilu. To je dobré mít na paměti. Tak, Preconnect. Preconnect se často používá pro, pro vlastně, že jo, to je věc, která vlastně urychlí navázání spojení těch komponent z třetích stran. Je to dobrá věc, ale nepřeceňoval bych to, respektive viděl jsem weby, kde je to nasazeno třeba na, na 20-30 domén. To není úplně dobrý nápad, protože ten Prohlížeč při tom navazování spojení musí dělat nějakou práci a že mu to výkon, který by mohl využívat jinde. To znamená, prikonek doporučuji dělat na kritické věci, které se týkají hlavně zobrazování. Jo? A případně nějaké heky, když chcete třeba posunout analytiku víc dopředu. Ale, ale opravdu s tím šetřit. Další, další věc je self-hosting. Já bych nikomu nedoporučoval self-hostovat třeba Analytics. Jo? To, to v žádném případě. Ale četl jsem tady pěknou případovku, která se mi líbila. Stáhli 1,7 vteřiny na render, když self-hostovali optimizely. Optimizely je AB testovací nástroj, který šel po nějakých CDNkách, oni když si to umístili k sobě, tak ušetřili 1,7 vteřiny, což u AB testingu je hrozně super, protože AB testing zasekne ten web dost hodně. No a poslední rada samozřejmě je zase ta komunikace jo, na všechny strany. A když už jsme u té komunikace, tak já už se chvíli tady k závěru, tak jenom to prolítnu a že pozdě jo, je dobré jako mluvit s těma lidma, kteří to mají na starosti a jak vždycky kladu marketérům a klientům na srdce, že v momentě, kdy vybírají nový nástroj, který chtějí do toho webu dát, tak aby si to nechali předem otestovat. Jo. Aby do toho výběru toho, toho řešení Uh, jako jeden z parametrů dali i, tu, i ten výkon toho, i tu, i, tu, i tu rychlost. Ne vždycky se to povede, ale tím, že to budeme říkat, tak nic neskazíme. Tak, uh, problém. Hlaš to klientovi. Uh, občas jsem psával těm dodavatelům třetích stran sám. Uh, někdy to úplně nefungovalo, ale ve chvíli, kdy to napsal klient ten problém a já jsem mu dostal, dodal ty data z těch nástrojů, tak to zafungovalo vždycky. Protože ten klient to platí, a setkal jsem se i s tím, že ten klient byl ochotný tu komponentu vypnout. Dokud to neopravili ti autoři a to pak šlo opravdu rychle. Tak uh, autoři third parties, pokud s nima komunikujete, tak dodat jim ty čísla. Uh, dodat uh, je, je, Upozornit je na dokumentaci. Jo? Často, často oni mají jako blbě napsanou dokumentaci a často bl špatná implementace třetí strany vznikne jenom tím, že je špatně napsaná dokumentace pro toho marketéra nebo ma majitele toho webu. Takže mrknout jim na dokumentaci a dát jim k tomu nějaký feedback. Jo? Oni často jsou rádi za to. No a pomoc s řešením, jo. To, je, to je taky, jo. pokud tam něco najdete konkrétního, tak jim říct, jako tohle je na tomhle řádku, ten JavaScript dělá nějaké věci, které by nemusel třeba. Tak, a pomoc ostatním vývojářům. Jo. A mě by se hrozně líbilo, kdyby vznikaly články o tom, jak komu, která třetí strana něco zpomalila, nebo tweety, protože to vyvíjí nějaký tlak na ty autory a dostávají díky tomu nějaké cenné informace. No, a tady poslední věc. Existuje databáze třetích stran, jmenuje se to Third Parties World, a je to vlastně jenom nějaký JSON, ve kterém jsou uložené domény, které patří ke konkrétním třetím stranám. České třetí strany tam vůbec nejsou. Jo? Já tam občas dávám nějaké pull requesty, oni to berou. A když je tam budete dávat taky, tak ty třetí strany se nám začnou objevovat, ty české třetí strany se nám začnou objevovat v Lighthouseu, začnou se objevovat v Chromu, protože oba dva tyhle nástroje berou ty data tady vlastně od, těchle, od těchle, z tohohle JSONu, z téhle databáze. Takže pokud tohle se povede, tak je to úplně dokonalý. A to je za mě všechno, tak děkuju za pozornost.